Tak určitě úvod byl klíčový, tam jsme dostali spoustu laciných košů, ale taky třetí čtvrtina, kde se nám taky nepodařil ten vstup, nebyl ideální, tam jsme se trošku povodskočili. To bylo opět 6 bodů a pak jsme tam měli zase svůj klasický výpadek, který prostě nás stál, řekněme, 12 bodovou šňůru a bylo po zápase, takže ten začátek, který jsme ještě dokázali nahradit a pak tady ta třetí čtvrtina, kde jsme to prostě nezvládli. We're giving them too much space on the perimeter and they made it those threes. Also, I think we turn over the ball too many times, 14. When we got, it's hurt us when we got some advantage or we got opportunity for easy baskets, for example, fast break and we turn over the ball. Myslím si, že celkově pozitivní to, že jsme aspoň čtvrtou čtvrtinu vyhráli, že jsme to nevzali, že jsme bojovali do konce. Nám se prostě nepodlo několik utkání, které jsme si měli vyhrát, jako například v Doněcku a doma s Krasnojarskem a tak. A kdybychom to zvládli, tak to jsou se vypadá úplně jinak. Samozřejmě jsme se dostali do takové situace, že prostě už jsme museli vyhrávat těžký zápasy, kde to od nás nikdo nečekal, ani to se nepovedlo. Takže my jsme se trošku jsme platili prostě za ten nabitý program, některé zápasy nám prostě vycházely na třídenní a šestidenní tripy a strašně moc cestování, ale přestože nechci se na to nějak možně vymlouvat, tak prostě jsme dokázali udržet koncentraci na všechny ty zápasy VTB ligy a platili jsme prostě za to, že ty výhry, které jsme získali, tak jsme nezískávali.